Bez domova studoval školu života, ani ji nedostudoval, ale je to díl než minuta. To na vyrozkrytým přirozhodně zažil s náma. Vychovali jsme ho víc jak jeho vlastní máma. Nechala ho na ulici, když mu bylo 6, některý želvy jsou na 5. Oskare, ztrácíš se dál. Dřív jsi byl nefalšovaný želv král. Už s náma nejsi tak, jak jsi bejval. Všichni jsme byli želvy suchozemský. Někdo říkal, že Oskar měl vlohy nad pozemský. Nedivím se, byl fakt výjimečná želva. Každá druhá želva si s ním do postele lehla. Oskar měl vztek, to se nedá popřít. Mohl to kdykoliv, kdekoliv, komukoliv natřít. Oskar, ztrácíš se dál. Dřív jsi byl nefalšovaný želv král. Už s náma nejsi tak, jak jsi bejval. Je třeba zmínit, že Oskar nebyl perfektní, byl tak trochu kreten a byl často nekorektní, byl taky občas sobec a věřil se až moc. Zásadně se neomlouval, jak je dlouhá noc, ale byl jedním z nás a byl důležitá část, ten se nám začal ztrácet, když mu bylo 18. Oskare, ztrácíš se dál, když jsi byl nefalšovaný želv král, už s náma nejsi tak, jak jsi bejval, kde pak jsi Oskare, Oskare náš. Byl jsi upřímně jedinej real hráč, tak ať si kde jsi, snad se dobře máš. Ale kde vůbec Lukáš?